Helma je rozhodně nejdůležitější součástí cyklistické výbavy. Často je to taky jediný ochranný prvek, který má cyklista na sobě. A proto se dneska koukneme na to, jak při výběru cyklistické helmy neudělat chybu. V České republice je povinnost nošení helmy do 18 let. Já ale doporučuji každému, kdo když sedne na kolo, aby měl na hlavě cyklistickou helmu. A už nezáleží na tom, jestli jedete do hospody anebo královskou etapu v Dolomitech. Helmu vybíráme podle několika parametrů, jako je třeba velikost nebo druh. Začal bych tím, že si určíte, v jakém terénu se budete pohybovat a na jakém kole budete jezdit. A na závěr tohoto videa si názorně ukážeme, proč je helma na kole tak extrémně důležitá. První typ helmy, který si dneska ukážeme, je takzvaná silniční helma. Nenechte se ale zmást názvem a tenhle typ helmy perfektně využijete i pokud jezdíte třeba cyklokros, pokud jezdíte na gravelu nebo cross country na horských kolech. Obecně se dá o tomto typu helem říct, že je orientovaný na výkon. To znamená, že má co nejnižší hmotnost, je co nejlehčí a co nejvíce větracích otvorů, aby se vám při zvýšeném výkonu nezapařila hlava. Co se týče tvaru, oproti třeba trailovým nebo sjezdovým helmám nemá tolik ochranných prvků, ale za to je více laděna do aerodynamiky. Další kategorií nebo dalším typem je takzvaná trailová nebo enduro helma. Tahle helma je pořád poměrně lehká, má nízkou hmotnost, je poměrně odvětraná, ale najdeme na ní už více ochranných prvků. A to zejména prodloužení v oblasti zátylku a naprostá většina těchto helem má i kšilt, který chrání nebo zvyšuje ochranu obličeje. Největší využití má při enduru, kdy se sice zapotíte do kopce, ale pak vás čeká náročný sjezd, kde už by klasická silniční helma nemusela stačit. A kategorii pro, řekněme, nejextrémnější cyklistiku do nejtěžšího terénu je potom takzvaná integrála, neboli helma na sjezd. A tahle helma už je orientovaná čistě na ochranu celého obličeje, a to zejména díky masivnímu pevnému kšiltu a opravdu bytelnému chrániči kolem brady. Tím, že má helma opravdu masivní ochranné prvky a celá ta její konstrukce je opravdu pevná, hodí se téměř výhradně jenom na downhill. Trochu bokem potom stojí kategorie tzv. Rekreačních helem. Jde o obyčejnější helmy, které můžete použít na jakýkoliv druh rekreační cyklistiky. A rekreační helmy plní svoji funkci, ochrání vám hlavu. Jediný rozdíl je v tom, že ta helma nemá třeba tak propracované materiály, má o něco vyšší hmotnost a tvarově nemusí padnout úplně každému. Na druhou stranu je taky výrazně levnější. Poslední kategorii, kterou si dneska ukážeme, jsou takzvané městské helmy. Helmy na městská kola jsou dělány spíše pro pohodlí. Najdeme u nich výraznější ochranné prvky, třeba tady právě v podobě kšiltu nebo prodloužená oblast v zátylku. U těchto helem je kladen vyšší důraz na, řekněme, vizuální stránku, aby když přijedete do kavárny, abyste mohli dělat parádu. Taky tady najdeme, řekněme, praktické prvky, například tady síťku proti hmyzu, anebo integrovanou plikačku, kterou máte pořád při sobě. Dalším důležitým aspektem při výběru helmy je správný výběr velikosti. Základním parametrem, kterým potřebujeme znát, je obvod hlavy přes čelo. Na základě této hodnoty potom zvolíme konkrétní velikost, standardně je to S, M nebo L, ale každý výrobce to může mít trochu jinak. Přizpůsobení helmy na vaši hlavu konkrétně potom proveďte pomocí upínacího systému, standardně to bývá kolečko právě tady vzadu na zátylku. Mimo samotný obvod je určitě důležitá i hloubka helmy, která vám nesmí zakrývat výhled, nesmí vám padat do očí, na druhou stranu vám musí pokrýt celé čelo. Spousta lidí zapomíná na ochranný prvek, který s helmou souvisí, a to jsou brýle, které vám chrání vaše oči. Na konkrétní typ helmy zvolte konkrétní brýle, To znamená, že na sportovní helmu sportovní brýle, pro městskou helmu nějaké stylové a na sjezd zvolte speciální sjezdové brýle nebo vám můžou postačit lyžařské. Je taky důležité helmu pravidelně měnit, pokud se nic nestane, tak zhruba po 4 letech. Pokud s helmou spadnete, tak okamžitě. A to taky, pokud vám helma jenom nedopatřením třeba padne ze stolu. Helma je totiž konstruovaná tak, aby při pohlcování energie praskla. Jo? To prasknutí helmy při pádu je tedy žádoucí. No a dneska jsem si k natáčení pozval 2 kámoše, na kterých si ukážeme, jaké je to spadnout s helmou a jaké je to spadnout na kole bez helmy. Borci, jak se těšíte? Prosím, pamatujte na Karla při večerní modlitbě, který pro vyšší dobro obětoval svůj život. Nezapomeneme. Věřím, že vám moje rady při výběru helmy pomůžou a pamatujte na kolo vždy jen s helmou. Lajkujte, sdílejte, odebírejte náš kanál a uvidíme se u dalšího videa. Čau!